Středa po 8 hodině, logicky tedy Music Studio Live. A Jirka Macháček je tady. Čas se zastavil. Nedělej tohle do rádia, víš, že pak zývá půlka republiky. To je nakažlivý. Tak dobré ráno. Ano, to zní lépe. Ale pojďme začít trošku netradičně, je po 8, to začínala většinou škola. Ty jsi byl takový ten klasický šprt, anebo... No hádej. Šprt? Já to právě nedokážu úplně odhadnout. Mě by jsem vůbec... byl jedničkář na základní škole, chování jsem měl jako se 4 klukama jsme byli nejhorší v chování. A jinak, co se týče pozdních příchodů, tak jsem vedl jak na základní škole, tak na gymnáziu jsem vedl opravdu jako a dlouho nic a teprve potom ti ostatní, jako co chodili pozdě. Takže si vážíme toho, že jsi dneska přišel včas. Já jsem sám překvapen. Nepočkej, měl jsi takový ty opravdu otřepaný výmluvy, když jsi přišel pozdě. Samozřejmě, už jsem si vymýšlel úplně všechno možný, už vlastně na to čekali, jakože co bude. Co teda jako bude. No, přitom jsem to neměl daleko do školy. Tak ty jsi jasný, že to je možná ta chyba, ale... Ty chodí poslední, děto to mají nejblíž. Přezdívku jsi měl? Měl jsem přezdívku, Míša Pechar byl, já jsem byl lezec. Lezec. No, lezec. Kam jsi lezec? Na břízu. Na břízu. No, takhle, dobrý. A jsou doředitelný velmi často. Tak předmět, ve kterém jsi vynikal? Tělesná výchova. A ve kterém jsi zanikal? Hudební výchova. Ne. Jako fakt? Ano, já měl zákaz zpěvu. Že jsi to musel vynahradit ještě potom s Jirkou Stefanem jsem měl zákaz zpěvu. My jsme měli, když byl zborový zpěv, tak my dva jsme museli jenom otvírat pusu, protože jsme kazili ten zbor, ale to je znak jasného budoucího solisty, že jo? Jirka Macháček spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Skupina MIG 21 s námi dnes na Frekvenci 1. Jirka Macháček u mikrofonu. Pojďme si dát na úvod pár tvých zásadních nej. Nejpísnička, která na koncertech zafunguje vždycky, na 1000000%. Co tam musí být? Jako jméno té písničky mám říct, pokud nezafunguje, tak ji nehrajem. Jo. Takže fungují všechny. V podstatě můžete vzít ten náš playlist a každá nějak funguje. Jo. Zásada je, aby vyvolala emoce, jo. Protože o emoce jde. Hudba je jenom nástroj k vyvolání emocí. Kde nejdál jste hráli s kapelou? Nejdál San Francisco. Kde nejdál si natáčel film? Na hranicích Ukrajiny a Polska a Slovenska. Takže tam žádný Hollywood neproběh, jo? Hollywood neproběh. Loni jste spolu s námi byli na radiokempech. Já musím říct, že to byl jeden jako z nejlepších koncertů i podle samozřejmě fanoušků Frekvence 1. To nás těší, protože děláme jen svou práci. No, tam děláme, co umíme. Tam si mimochodem potvrdil to, že funguje opravdu každá píseň. No. Dokonce tam to fungovalo tak, že když jste měli pauzu před tím přídavkem, tak jsem vylezl na pódium já a fungoval jsem i já. No, tak... A nemusel jsem ani zpívat. Tak to tam bylo skvěle rozjetý. Jako. To už jsou ty emoce. No. Hele, teď jsme zaregistrovali, že máte v plánu nějaký koncerty na Vinicích. To až v létě. No. Až v létě, tak jako a vlastně to děláme už několikátým rokem. Jsou to naše samostatné koncerty. Vlastně je to takový festiválek po různě po Vinicích, který vzniknul ještě těsně před koronou, co já si pamatuju, nebo během dokonce. A to máme hodně rádi. Tam vždycky přijedeme na trošku dřív na tu Vinici a ochutnáváme a pak se dostaví zpěvná nálada. Je to tam hezký. No, nějaký taky jako koncertní bizárek máte, co se týče místa? Bylo něco opravdu jako echt zajímavého? Tak máme pár zakázaných hotelů, kde už, ale nejsme jediná skupina česká, která má pár zakázaných hotelů i penzionů. Tam se vždycky snažíme, jako, protože to tam máme rádi, ale bohužel tam máme stopku, tak se snažíme vždycky, jestli už na to nezapomněli, ale ne, zatím to nevypadá, ale takže tak jako pár bizárků takovýchhle určitě máme. Ale nejsme jediný. Ano, to nejste. Já jsem jednou absolvoval noc na hotelu s Vysacím zámkem a z Horkýže Slíže. A to byla velmi hezká, nebyla to noc. Tak jo, jsem pár takových nocí s nimi. S nimi. MIG 21 Jirka Macháček spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Music Studio Live na Frekvenci 1. Hrajeme opět za chvilku. Skupina MIG 21 s námi a taky Jirka Macháček. Jak se kloubí tvoje práce muzikanta a herce? Jak dlouho dopředu musíš řešit třeba ty termíny?
No, to je dobrá otázka, protože kapela plánuje minimálně na rok dopředu a filmové produkce jsou schopný plánovat tak maximálně na 3 měsíce dopředu. Takže vlastně ten natáčecí plán se musí vždycky přizpůsobit tomu kapelnímu plánu. Jako no. Tak je to takový, musí se potom operativně improvizovat a tak. No. Už se ti stalo, že jsi musel někdy z placu odskočit na koncert a pak se vracel zpátky? Stalo se to několikrát, je to docela běžná věc, že třeba člověk odehraje koncert v jednom konci republiky a druhý den ráno v 6 má být někde v maskérně na jiném konci republiky, takže tam je potřeba potom si objednat spací vůz, tomu říkám, ale je to většinou obyčejná dodávka, kde mám polštář a deku. Takže vrtulník neproběhl ještě, jo? Taky jsem se o něj jednou snažil, ale pak jsem zjistil, kolik by to stálo, tak jsem si říkal, že nemá smysl zase, nemáme zase takhle jakoby úplně vyhazovat prachy. Ano, to tam nebudeš zapředávat, jasně, to my jsme se tady... To s Lubkou jednou pohádali kvůli tomu, kolik stojí soukromý vrtulník v rámci České republiky. No, je to dražší, než potom člověk vydělá. No. To přesně tak ale je. Tak když už jsme tady zmiňovali to vystoupení v loni v Oseku na Radiokempu Frekvence 1, já jsem si všiml, dost mě to pobavilo, že na koncertě před tím přídavkem na vás čekají zapálený, připravený cigárka, takhle, jak se běhnete dolů. Mm-hmm. Někteří potáhnou a běží zase zpátky. Ano, to tak někdy bývá. No, máte nějaký speciální požadavky takhle ještě k tomu navíc? No tak chceme ručníky třeba, jo, protože frote. Přeci jenom, no tak oni už se snad ani jiný nedělali, to už jsou utěrky, ne? Potom... Lněný ještě pěkně po staru. Chceme ručníky prostě, protože je potřeba se někdy otřít trošku. Jako. 24. března jste vyrazili na jarní tour, v Praze 2 koncerty, vyprodaný. Kde se na vás můžeme teda těšit ještě? No tak třeba pozítří Jablonec, bývalý kino Voko, jo, který je takový krásně stupně, mám ten sál, mám moc rád. Tak tam budeme hrát pozítří a potom Plzeň a Hořovice. A v podstatě pak už Forum Karlín 19. a 20. dubna. Vyprodaný už oba 2 koncerty. Někde jsem četla, že je to vrchol vaší jarní sezóny. Jestli ne kariéry. Jestli ne kariéry. Počkej, O2, to vás neláká. To nás neláká. My jsme tam měli jako nabídku, jako že uvažovalo se o tom, ale přeci jenom my jsme taková kapela, která jako má radši ty sevřenější, klubovější, rodinný takový téměř, jako to, proto i v tom Fórum Karlín jsme to udělali tak, že tam máme dlouhý 14-metrový molo a s takovým jako kruhovým objezdem na konci. A vlastně, aby jsme se dostali k těm lidem jako rovnoměrně blíž, tak jako si je přiblížit a přitom udělat ten velký prostor. Takže vlastně chceme spíš ty lidi mít na dotek. Jako. A dopředu budeš běhat jenom ty, nebo můžou i ostatní členové? Tam kapely. Bude běhat lidí. Jo, abyste se nesrazili cestou, víš? No, tak je to samozřejmě, chce to fárplán. Říkaj, nějaký speciální překvápku, teda, aby to zůstalo překvápkem, když to teďka propálíme do vysílání. Máte? Jsou tam nějaký? Baletky. Pyroefekty hosta významného českého banjistu, o kterém se neví, že hraje na banjo téměř, ale přitom je to známá osoba ze showbiznisu. A no, především písničky, dobrou náladu a DJe, pana Konoubku, a chceme to pojmout tak takový mejdan vlastně. Tak jo, skupina MIG 21 s námi dnes na Frekvenci 1, taky Jirka Macháček. Po 9. hodině Frekvence 1 s vámi, Music Studio Live, protože je středa, MIG 21 společně s námi a taky Jirka Macháček, herec a zpěvák. Co jsi byl vlastně dřív, zpěvák nebo herec? Do teďka se to ještě úplně nerozhodlo. Vlastně mám pocit, že jsem amatér. Profesionalizace u mě postupuje velmi pomalu a zároveň já to nikam netlačím. Prostě rád hraju a rád zpívám, to je celý. První kapela byla jaká? První kapela, kterou jsem založil s Pierlašézem, se jmenovala Chlapíci. Zkoušeli jsme asi rok, pak jsme měli jeden koncert a druhý den jsme se rozpadli. Takže takový klasický... Nepovedlo se úplně, jo? Nebo... No ne, právě povedlo se dohodnout, že to nemá cenu takhle tlačit dál. Počkej, Pierlašéz je ten, co vystupuje s Jardou Duškem? Ano.
Tady byl taky. Ten tam byl taky, no. No, tak to jste se mohli zeptat na skupinu chlapíci. No, vidíš. Píšu si, ale to si musíme napsat. Jirka Macháček s námi na Frekvenci 1. Jirka Macháček je tu dnes s námi, vzal sebou samozřejmě skupinu MIG 21 hrát. Budeme opět za chvilku. Pojďme ještě teda na chvilku do světa filmu. Filmy, kde se objevil za mě teda nejvíc asi Nestyda, to je role, která mě hodně baví. Dá se říct z tvého pohledu, že hraješ v nějakém v tom z těch filmů sám sebe opravdu, že jsi řekl tohle scénář, to jsem já. To nemusím hrát. Nikdy tohleto vlastně, a ani já totiž nevím, kdo jsem vlastně, jo, takže spíš mám radost jako objevovat v té postavě někoho jiného. Třeba si říkám, já to je podobnej tomuhle tomu mýmu spolužákovi, nebo ten tadyhle se chová podobně jako tenhle ten, a tak jako to mě baví objevovat takový rysy, ale sám sebe bych opravdu hrát nechtěl. Jako už jsem dostal tu nabídku hrát Jiřího Macháčka a od kamaráda navíc, ale já jsem ho uprosil, že to nechci dělat. Počkej, takže to je takovej ten okamžik, kdy přichází ta celebrita, všichni ví, že seš to ty, a teď se na něj vrhají a chtějí ty podpisy v reálném přesto filmovém čase, jo? Ne, tohle bylo pojatý nějak jinak, jako, ale v každém případě hrát sám sebe je pro mě nepředstavitelná věc, jako to je, neumím si to představit. Když jsme u těch filmů, tak ty jsi v jednom z filmů hrál dokonce kuchaře. Jak je to ve skutečnosti? Vaříš? Jsem opravdu velmi dobrý v přihřávání již hotových jídel. V porcování jsem dobrý a v dochucování a v ochutnávání. Počkej, to je dokonce ten film, kde podnikáš, ano, jako restaurátor, že jo? Jsi majitel té restaurace tam dokonce. Podnikal jsi někdy? No, já neustále podnikám, jako vlastně. Jsem podnikavý člověk. Tak to show business není nic jiného než podnikání vlastně. Takže v jiném oboru ne? Trochu v nemovitostech a jinak si nespomínám. Jo, taky jsem prodával ty. Hrnce. starožitnosti. Prodával jsem a kupoval jsem levnějc a prodával jsem dráž, ale občas se mi to stalo i v obráceně. Tak jsem podnikání ve starožitnostech zanechal. Jasně, tohle není pro tebe. Hele, pojďme teď do úplně jiného světa. Vydejte se na výpravu do betonové džungle hlavního města. Tak začíná recenze jednoho filmu, kde vedle lidí žijí i nečekaní zvířecí sousedé, jejichž každodenní dobrodružství zachytili filmaři. To je dokument o zvířatech v Praze. Ano, mezi ano. Betony. Ty jsi tomu propůjčil svůj hlas. I o rostlinách, nejen o zvířatech. I o rostlinách. No. Jak došlo tady k té spolupráci? Dostal jsem nabídku prostě v době, kdy byla korona. A já jsem si říkal, je to krásný, takže konečně se mi splní jeden z mých nesplněných snů, a to je udělat komentář k přírodopisnému filmu. Navíc k takovému jako krásnému, který vlastně objevuje přírodu uprostřed města, tam, kde vlastně bychom ji nečekali. A naopak díky tomu městu nachází vlastně velkou rozmanitost té přírody. Jo. Takže jsme spolu prostě s Honzou, s režisérem, několikrát se sešli a pili jsme víno, kouřili jsme a psali jsme ten komentář a bylo to bezvadný. No. Je nějaké místo v Praze, které tě překvapilo, kterém jsi nevěděl? Je, samozřejmě třeba jsem netušil, že na nádražích je jedna z nejpestřejších flor, jako teda květen různých, a že tam rostou třeba kytky, které jsou původem z Austrálie, protože vypadávají z těch vagónů, ty semínka se nabírají a neblázně, různě takhle cestují. A po těch nádražích a vlastně tam vznikají prostě a musí to, oni to tam musí vystříkat vždycky. A to mě třeba překvapilo a spousta věcí. No. Jděte se na Planeta Praha prostě. No. A bylo nějaký zvíře, o kterém si fakt nevěděl, že žije v Praze, a to tě překvapilo? No, tak rohatčík třeba, o tom jsem nevěděl ani zbla. To taky nevím. To je brouk, nebo co to je? Je takový brouček, který žije na Petříně, no, a vlastně on nedokáže cestovat. Takže žije na Petříně celý život. Takže tam žije už od pravěku prostě. Tak ještě, že si vybral takhle dobrou adresu, to jako není zas tak blbý. Že je jenom v lesích. By se tam jinak nedostal přes tu Prahu. Takže tam musí být od pravěku. Jirka Macháček s námi dnes na Frekvenci 1. Kapela? No, napíše.
Kapela napí se. Kapela napí se. Nalijme si čistého vína, i když tohle je voda. Kapela MIG 21 a Jirka Macháček spolu s námi tady dnes na Frekvenci 1. Ještě mi řekni, kdy jsi byl naposledy v divadle jako herec? Když jsem hrál? Naposledy v divadle jsem hrál, no to může být tak těsně předtím, než se začal točit film Toman, tak řekněme, to je takových 5-6 let. Ty jo, nestejská se ti? Ne, počkej, hrál jsem. Hrál jsem vlastně omylem, jsem kejvnul na takovou improvizaci s Martinem Zbroškem, takže tak to jsou třeba 4 roky. Tak to už zní lépe, no. Pojďme si teda shrnout, co je letos před tebou, na co se můžeme těšit, kde tě uvidíme. Pozítří Jablonec. Pozítří Jablonec, to mě nejde moc přes pusu, jak jsem z Liberce, víš, takže ten Jablonec mi tam úplně... Dobře, tak Jablonec, dejme tomu. No. Plzeň, Hořovice a Fórum Karlín. To je teďka nejbližší, co je před náma. A potom plány na léto, to jsou ty Vinice. A třeba nový CDčko, nová písnička. Já písnička. Budu taky něco natáčet, ale to o tom vám tady to známe. Nic nebudu. Ale to my už se herců ani na ty herecké plány se moc neptáme. Dobře. Protože to končí vždycky stejně. No něco jo, mám, bude, ale nesmím jako, o tom mluvit. No, tak takhle to mám teď. No. Jirko, moc díky, jsi udělal čas. Samozřejmě děkujeme i kapele, která tady byla společně s tebou. Ať se daří. Děkujeme za pozvání. MIG 21. Frekvence 1.